Ašky. Jak to? Protože kurva to tady nedělal 30 let. Smrkovou větičku v ohni, čačo, říkáš? Jasně. Ahoj kamarádi. Jsme na jednom starým tremském místě v údolí Oslavy a Chvojnice. Vidíte tady starou tremskou boudu, ale její místo přesné nebudu prozrazovat, to asi každý najde sám. Chápeš? A navštívili jsme zatím dvě boudy tremské. Všude nás pohostili, teď jsme u třetí. Všude nás pohostili. Zlaté údolí žije. U Komanče to žije. A teď jsme prostě u další boudy tremské. Kamarádi, cestujte, je krásně. Modrá obloha nad hlavou. A mějte kamarády. Všude jsou v lesích. Tak ahoj a užívej vandry, tak jako my s Čačou a Michaelem. Pro STS vandrovníky 1000 malých dobrodružství.